Pane primátore, paní Adéla nám napsala velmi dlouhý e-mail, nicméně vy jste si ho kompletně celý četl, takže já to trošku jenom zkrátím. Paní Adéla bydlí na sídlišti Alojze Rašína u Globusu a zdolává cestu vždycky do Neředína na tramvaj, konkrétně zastávka Neředín krematorium. Ze sídliště prochází touto jakoby polní cestou, kterou si tady zřejmě lidé prošlapali směrem k zadnímu vchodu hřbitova. Tento úsek je neosvětlený, je zablátěný, navíc zde jezdí i auta. Další úsek od zadního vchodu toho hřbitova po tramvaj už, jako po zastávku tramvaje už v takovém hrozném stavu není. A paní Adéla se dotazuje, zda město má v plánu vybudovat místo prošlapané, vyšlapané polní cestičky chodník a opravit navazující silnici pro auta a zároveň tuto osvětlit a zároveň dát i kamerový systém, protože se tu opravdu zdržují a prochází hodně lidí, i maminky z kočárky, i cyklisté. My jsme už v roce 2019 po mém nástupu do funkce začali připravovat propojení tohoto úseku tou takzvanou Křehlovskou cyklostezkou. Nicméně jsme při zpracování dokumentace pro územní rozhodnutí narazili na nedořešené majetkoprávní vztahy. Až v letošním roce se podařilo získat do vlastnictví celý ten budoucí úsek této trasy. Máme v plánu a dokonce i v rozpočtu alokované na příští rok prostředky na to, abychom začali přípravu projektové dokumentace, těch dalších stupňů projektové dokumentace a následně v těch dalších letech bychom zařadili tento úsek, včetně osvětlení, do investičního plánu. Bude také souviset s vybudováním toho zbořeného mostu přes ulici Pražská směrem od Globusu právě na Křelov, aby toto propojení zůstalo funkční, protože víme, že bude hojně využíváno občany a cyklisty nejenom z Olomouce, ale i z Křelova a přilehlých obcí. Příště se v otevřené radnici budeme věnovat podnětu pana Stanislava. Týká se propojení nové čtvrti u Globusu směrem na Neředín. A také budeme tlumočit vzkaz paní Lidie k parkování v centru města. Mějte hezké dny.